Jsme v Praze, i když to tak nevypadá, protože jsme mezi břízami v přírodě. A jestli pak víte, že bříza je stromem naděje, umocňuje v člověku jeho vnitřní sílu a posiluje smysl pro společenství a také má široké využití v lidovém léčitelství. Ale o tom ví nejvíce Dita Oškerová. Tak Dito, v čem nám může být bříza prospěšná? Tak já ještě dodám, že bříza je skvělá, co se týká všestrannosti, kdy ji můžeme využít od její mízy až po její krásnou kůru, když se na ní podíváte. A my jsme tady teďka speciálně kvůli tady těm malinkým lístkům. Když si na ně šáhnete, tak oni krásně lepí. A mají v sobě hodně vitamínu C. Navíc se říká, že bříza je strom vitality a pevného zdraví. A teď je nejvyšší čas právě na ty lístky vyrazit. To znamená, že na jaře, v květnu? Na jaře. A můžeme sbírat tak do půlky června, oni už potom ty účinky slábnou. A když mluvíme o těch účincích, tak jaké mají ty lístky účinky na nás? Tak hlavní účinek břízy bělokoré je její močopudnost. To znamená, že ona krásně podporuje ledviny a močový měchýř a celkově vylučování. Dále detoxikuje. Kdo chodí na lymfatické masáže, tak doporučuji, aby si právě břízu popíjel jakožto čajík, protože všechny ty odpadní látky budou z nich ven. A ty listy se dá taky jíst třeba? Určitě, můžete to rovnou vyzkoušet, no samozřejmě. Trhnem. Když si čichnete, nebo přivoníte k té břízi, tak ona krásně aromaticky voní a když ji ochutnáte, tak jakou má chuť? Takovou kyselotrpkou trošku. A svíravou. A můj tip je, že když do sebe chcete opravdu dostat ve velkém ten vitamín C, tak udělat si, protože na jaře teďka začíná období salátu, nějaký svůj oblíbený salát a úplně nakonec té přípravy posypat, aby v nich zůstaly všechny ty cenné látky a ten vitamín C, zalít nějakou zálivkou oblíbenou a vitaminovou bombu máte na světě. A na co tady máme tu vodu? Úplně nejjednodušší je natrhat ty lístky, nechat to louhovat v té vodě a popít to během dne. A kolik tam těch lístků dáme třeba do půl litru? Můžeme hrst. Takže necháme to tam jeden den a pak ráno do práce a popijeme. Ano. Jak se dají ještě ty produkty z břízy využít? Ty lístky se dají sušit. My jsme to vždycky jako děti sbírali ve škole sušené, jsme to nosili. Sušíme úplně jednoduše. Kdo má sušící síta, tak na sušícím sítu. Kdo má nebo sušička. Nemá. Nemám, sušička ne. Já bych elektrická to Já bych to nechala normálně přírodně při pokojové teplotě, ale můžete použít pečící papír nebo plech a v tenké vrstvě to necháte sušit, ona krásně schne během 2-3 dnů. Jakmile uschne a poznáte to, že když se dotknete toho usušeného listu, tak on se zlomí, přesně tak. A nebo šustí. A to pak taky jako do čaje a tak dále, jak jsme říkali. To je do čaje a já ještě řeknu, bylinky svým způsobem se vždycky mají uchovávat v tmavu. To znamená uchování. Já mám třeba ráda plechovky, protože oni těsní a jsou tmavé, ale může být i papírový pytlík. Kdo nemá ani jedno, ani druhý, tak moje babička, ta si dělávala normálně na zavařovací sklenice ubrouskovou techniku a do toho si ty bylinky dávala. A úplně můj tip, ale je to můj tip, že bylinky vnitřně uchovávané maximálně rok, protože pak už svým způsobem je to seno, když to tak řeknu, už tam nejsou ty účinné látky, ale to neznamená, že to vyhodím, ale použiju to třeba na pleťovou vodu, kterou si můžeme udělat, anebo na koupele. Vy tady ještě máte, mě to strašně fascinuje, já to musím zvednout. Březový peeling. Březový peeling. Ano, ten miluju. A to je taky z listu. A ten z čerstvých listů. Oni to skutečně jako ovocně, až bych řekl. Potřebujete hrst čerstvých lístků, hrst hrubozrnné soli a 2 lžičky oleje. Rozmixujete v mixéru, máte to za 2 minuty hotové a na tělo si to po sprše krásně dáte, osprchujete se, voníte jarně a detoxikujete celý organismus. Třeba jako to normálně naberu prstem, ano. Jo? Jako to rozmažu, jo? Ano, krása. Úplně cítím, jak mládnu, jak ty vrásky se přetavují a teď to jako, udělám si třeba masku. Ano. Jo, to okna. No jíst to můžete, jsou tam samé dobroty. Je to fakt dobrý. Takže si to nanesu, nechám to působit. 5-10 minut a osprchujete. A osprchuju. A jsem mladý a krásný. Jsem mladý a krásný. Výborně. Dito, já vám moc krát děkuji za krásné povídání a protože se cítím plný života a mám na sobě ještě ten peeling, tak si to jdu osprchovat. Mějte se hezky a krásný zdravý březový den. Celý pořad exkluzivně na Vojo.